Já jsem si z knihovny vytáhl tady tu knihu Rolanda Bartha, Světlá komora, s podtitulem Poznámka o fotografii. Popravdě řečeno, vytáhl jsem si z knihovny nedávno kvůli tomu, že jsem ji probíral v jednom semináři se svými studenty na Janáčkově akademii muzických umění. Jsem rád, že jsem se k té knize po mnoha letech vrátil, protože ač je to vlastně taková útlá esej, tak se mi zdá, že je to text dost výjimečný a mnohovrstevnatý. Je zajímavý, že Roland Barthes v tom textu vlastně vychází ze svého nějakého teoretického zázemí, to znamená především ze semiotiky a ze strukturalismu, tak jak ho známe z toho jeho prvního tvůrčího období, ale postupně vlastně zjišťuje, že ta jeho teoretická výbava je nějakým způsobem nedostatečná nebo neuspokojivá vzhledem k tomu, co se s její pomocí dá o fotografii říct. Čili Barthes postupně vlastně v té knize je čím dál osobnější a osobnější. Z toho rodinného archivu, který používá, vytahuje vlastně další a další snímky, až skončí u jednoho konkrétního portrétu jeho matky, která nedlouho předtím, než on se dal do psaní té knihy, zemřela. A vlastně nakonec na tomto jednom určitém velmi osobním snímku se snaží uvažovat o fotografii jako médiu, o fotografii jako takové. To je velmi zvláštní přístup, kdy on vlastně se snaží založit jakousi vědu jedinečného, jak se ozve ten termín i v té ukázce krátké, kterou za chvíli přečtu. Čili něco vlastně velmi paradoxního, že? Protože od vědy naopak očekáváme nějaké obecné poznatky a to, že ten postup, jakým k těm poznatkům dochází, nějakým způsobem verifikovatelný a opakovatelný, kdežto Barthes je vlastně tady velmi, velmi subjektivní a tím ta jeho studie o fotografii je zvláštní. Je to vlastně poslední Barthův text, který vyšel před jeho tragickým odchodem. Souvislost se aktuální situací samozřejmě není tak zjevná, jak kdybych tady mával Camusovým morem nebo Decameronem, ale zdá se mi, že možná část nás přinejmenším ten čas klidnější vedl třeba k tomu, že jsme si vzali staré fotky nebo se prohrabávali různými věcmi, co máme doma a možná nad těmi starými fotografiemi jsme zažívali něco podobného, co Barthes vlastně tady popisuje v té své knize. Přečtu krátkou ukázku spíš ze začátku té knihy. Řekl jsem si tedy, že tato neuspořádanost a toto dilema, jež odhalila moje touha psát o fotografii, vlastně odpovídají oné stísněnosti, o níž jsem vždy věděl, když jsem se cítil být subjektem zmítaným mezi dvěma jazyky, jedním expresivním a druhým kritickým. A když jsem se pohyboval v kritickém jazyce a přitom přecházel mezi mnoha diskurzy, sociologickým, semiologickým a psychoanalytickým. Nakonec jsem díky neuspokojení v jednom i druhém na sobě spozoroval, co jediné je jisté, třeba že to bylo naivní, totiž zoufalý odpor k jakémukoliv reduktivnímu systému. Kdykoliv jsem se totiž uchýlil k jednomu z nich, cítil jsem, jak se tato řeč uzavírá do sebe, začíná tíhnout k redukci a má sklon kárat, takže jsem ji tiše opouštěl a hledal jsem jinde. Začal jsem mluvit jinak. Bylo tedy lépe učinit jednou provždy z mého vyhlášení o jedinečnosti ctnost a pokusit se povýšit starou svrchovanost já, jak říká Nietzsche, na heuristický princip. Rozhodl jsem se, že východiskem mého zkoumání bude jen pár snímků, těch, o nich jsem si jist, že pro mne existují. Tedy žádný soubor či korpus, jen pár těl. V tomto vcelku konvenčním sporu mezi subjektivitou a vědou jsem dospěl k následující bizarní myšlence. Proč by každý předmět nemohl mít novou vědu? Tedy matesis singularis a nikoli universalis. Knihu vydalo, v roce 2005 nakladatelství FRA ve vynikajícím překladu Miroslava Petříčka a já vám ji velmi rád doporučuji.